startovala značku Cotton Field, pánská značka, kterou si můžete zakoupit. A to je Flora, přímo tady v Praze. Pohodlná, kvalitní a jednoduchá moda. Kratka s tyčími, trika, vesty, bikiny, to všechno je značka Cotton Field. Ležení, pohodlná, kvalitní moda. Herec a moderátor, tentokrát v roli modela, Mirek Šimonek a značka Cotton Field. Cotton Field je esencí skandinávského životního stylu. Kombinuje jednoduchý styl s moderními detaily a kvalitními materiály. Tou kvalitou je tady i zpěvák Petr Poláček ve značce Cotton Field. Usmělavý pohodář, zpěvák, sexy muž Petr Poláček. Takže Cotton Field jedině na léto 2012. Krásná trendy, Miss Trendy, značka, kterou předvádí vysoká šamaní a krásná blondýnka Kateřina Průšová z České republiky. Tolik žádná a tolik úspěšná modelka. Tady když vaši Miss Trendy a Atrium Flora Praha. První patroně zakoupíte tyto outfity a nejnovější modely léta 2012. A kvalitní odnaly, trika, kratka si to všechno v nejrůznějších barvách léta 2012. Silueta roku. Krásná černovláska Lucie Gratařová také předvádí značku Miss Trendy Atrium Flora Praha. Usmívavá, sympatická a smutná. Je Lucie Kramařová v tomto nádherném overallu Miss Trendy Atrium Flora Praha. Nádherné štíhle dlouhé nohy má Hanka Svobodová. Účastnila se české Miss, kde byla více než v roce 2008. Krásná, zhubná a sexy je Hanka Svobodová v tomto nádherné modelu značky Miss Trendy. Tyto nejnovější kousky letošního léta žhavé modely můžete zakoupit v Atrium Flora v prvním patře v Praze. Takže se inspirujte, milé dámy, a můžete hned zítra zakoupit nejrůznější outfity léta 2012. A například i tento žhavý hit, tento overall, který předvádí Dina Kasama, Miss Trendy. Ano, ale také Miss Šarnoška. Nádherná, dokonalá postava. Takže nádherně vynikne tento overall na perfektní postavě Díky Kasavy, Miss Trendy, Atrium Flora Praha. Tak a my tady máme opět pánskou značkovou modu Cotton Field. Prvotřídní, kvalitní, ležerní a jednoduchá moda značky Cotton Field, taktéž Atrium Flora Praha. Oblečení, díky kterému muži se budou cítit pohodlně, sebevědomě a mužně. Mužně vypadá i Mirek Šimůnek, herec, moderátor, model a sexy muž tady v Myšmaši. Mirek Šimůnek, Petr Poláček, značka Cotton Field. Ležerní, pohodlná móda. Cotton Field je esencí skandinávského životního stylu a letošní kolekce nese název Gone Fishing. Ano, jsou to i párové moře, pohodlná, kvalitní značka Cotton Field. Petr Poláček, úspěšný zpěvák a model Celebrity Fashion Show. Tady v Myšmaši. A opět Cotton Field vystřídal dokonalý outfit, který předvádí milá a krásná šarmantní Kateřina Průšová z České republiky. Všichni modní návrháři leží u nohou, protože je nádherně fotogenická a krásná.
teď ve značce Miss Trendy Atrium Flora Praha. A dokonale padnoucí model, který předvádí právě tehdy Hanka Svobodová. Vysoká a krásná. Sexy modelů Miss Trendy Atrium Flora Praha. Dokonale sladěná od hlavy až k patě. Její výsledky z České Miss za rok 2008 Hanka Svobodová. Pánové, vysadaná, ale přitom šťastná, sympatická a krásná, také chytrá. Pojďte jí zatleská, Hanka Svobodová tady v Myšmaši. Myslím si, že si to opravdu zaslouží. Takto dokonalou postavu má málo kdo. Takže celebrity fashion show a nejnovější outfity a originální modely leta 2012 z prodejny Miss Trendy a Atrium Flora Praha. I takto dokonale vypadá Lucie Krapašová. Jedna z krásných modelek České republiky, tady v Myšmaši. Velice ráda přijala pozvání, kde jsou dobré pažby až do rána. Hrají tady skvělé DJové, podávají se tady skvělé drinky. A to všechno tady v Myšmaši. Víme go, ano, go fashion, Miss Trendy je Dina Kasava. Modelka, která tady nejenom vidí, ale úspěšně i studuje Karlovou univerzitu. Sexy černoška v nádherné modelu Miss Trendy. Stylová, krásná, večerní styl a pestré pár, to je Miss Trendy. A teď je tady opět skandinávský styl, značka Cotton Field, Atrium Flora, Mirek Šimunek, který dokonale převádí tyto nejnovější modely. Takže Cotton Field, košile, protřídní trika, pohodlné kalhoty, bundy, vesty, to všechno potomky, ležaný, pohodlná a kvalitní móda. A to umí vynosit pouze Mirek Šimunek a Petr Poláček. Namotický, skandinávský styl. Pánové, vám to sluší tady zvuk, žádný na vás. Košile, trika, číny,